Vítám čtenáře Modelhuby magazínu a také diváky našeho YouTube kanálu u dalšího pokračování seriálu Tiskneme 3D. Čestým projektem našeho magazínu je RC Boogie, která pochází z projektu Botmobile Dune Boogie. Tu má na svědomí uživatel Tinkyverse s názvem Idefix RC, což by měl být schrytý pan Erik Weber. Nám se líbilo na tomto projektu ta skutečnost, že podklady obsahují současně i PDF návod, velice podrobný návod, ať už v rámci doporučení příslušenství elektroniky a RC vybavení, tak i samozřejmě obrázkový návod, jak všechno sestavit a dát dokupy. Nám na stole leží všechny součástky. Experimentálně je možné si vytisknout i pneumatiky, ty jsme ale nedělali, protože se nám nějak nedařilo s flexem, který máme, tyto pneumatiky vytisknout. Naštěstí tedy i v návodu je doporučené příslušenství pro pneumatiky. Zjistili jsme, že jsou dostupné i u nás na našem trhu, takže věřím, že potom Petr Žák, který má určitě radost, až mu toto přijde, to dá dokupy a celé to zprovozní. My si jenom pojďme ve stručnosti podívat například ta kola, nebo respektive disky, si myslím, že jsou velice pěkné, jsou loukoťové, Nasazují se na hřídele, tam jsme měli lehčí problémy právě u tisku těchto, těch, řekněme, dlouhých a placatých věcí, jelikož se nám ty konce hřídelí trošku nějak jako splácávaly, nevíme, čím to bylo způsobeno. Zkoušeli jsme to tisknout několikrát, ale ve výsledku taková jsou pěkná, nasadit na to půjdou určitě a jde jenom o, po, o detail. Co se týká, asi nejhezčí, Věci V rámci tohoto projektu, tak to je ta karoserie, ta si myslím, že se opravdu povedla. A my jsme ji udělali červeně, udělali jsme interiér šedivě, interiér je čtyřmístný, je to opravdu velice pěkně provedené, jsou tady naznačené poštářky, polstrování a vy si můžete zvolit, jestli chcete levo nebo pravostrané řízení, protože ten volant můžete usadit buď na tuto pozici, anebo na tuto pozici. Ta karoserie se potom ještě doladí tím letím imitací okna čelního, na kterou ještě potom přijde světelná rampa. Takže to je takový hezký detail. Jinak je to složeno ze tří částí. Ty jsou potom k sobě šroubovány, ale už teď je vidět, že to opravdu pěkně drží, protože to je promyšlené ta konstrukce, takže to se nám líbí. Hnacím ústrojím bude elektromotor. Vy si můžete v rámci přípravy těch podkladů pro tisk vybrat, jestli budete pohánět svoji buginku stejnostněným elektromotorem nebo střídavým. Proto jsou tam dvě, dvě, varianty toho interiéru, který má asi proto připravené nějaké vykousnutí. potom ale zde máme ten základ toho hnacího ústrojí. Ten je třídílný takhle je do sebe zasouvatelný. Jak říkám, fakt je to promyšlené ta konstrukce. Náhon je skrzevá ozubená kolečka. Samozřejmě ještě k tomu bude potom potřeba doladit nějaké detaily, ale zatím všechno, všechno tady teda takhle sedí a funguje. Teď máme tedy připravenou náhon od elektromotoru přes převodovku. Elektromotor bude přišroubován na toto lože. Potom bude zde umístěn tento náhonný válec, osazený dvěma ložiskama. A do toho válce se vlastně dávají ty náhony nebo ty hřídele zadní nápravy, takže tam vlastně potom to bude upevněno těmi ložisky. To si myslím, že je zajímavé řešení. Co se týká přední nápravy, tak tam v podstatě ta konstrukce je taková podobná tomu, na co jsme zvyklí u RC modelů. Samozřejmě je zjednodušená pro ten tisk, na tuto pozici se ukládá potom mikroservo. Zde je ještě táhlo, bude to vlastně pohánět tu nápravu velice jednoduchým systémem páky. A teď, pardon, se mi to trošičku rozpadá, až to bude pokupy, jak to bude padat lépe. Ale jak vidíte, tak ta funkčnost té nápravy bude Dobrá, současně budeme mít plně proporcionální řízení díky servu. Nebo je to žádné, žádná hračka, jako si můžete koupit v nějakém supermarketu, kde buď to je do, doprava nebo doleva. Tady to v podstatě, no naopak, tady to v podstatě opravdu bude říditelné proporcionálně, což je potěšitelné. Jak jsem zmínil, je veškeré vybavení elektronikou a RC soupravou je popsáno v návodu, ten je opravdu detailní. A já si myslím, že nyní už bude na čase, aby Petr Žák obdržel tady všechny ty součástky, dal to dokupy a pro naše čtenáře představil funkční botmobil Dune Boogie od Idefix RC. A samozřejmě uvidíte i ve videu teď, co bude následovat, jak jsme si připravovali ty podklady. V návodu je uvedeno, jak se nastavovat parametry, není to nic složitého. My jsme tady u té rychlosti, která je doporučená většinou 80 mm za vteřinu, toto nenastavovali, nechali jsme zákonovat. 40 mm za vteřinu. A i tak si myslím, že ty výsledky jsou dobré. Samozřejmě ta doba toho tisku je relativně dlouhá. Nakolik nás to vyšlo i finančně, to znamená, jak dlouho jsme tiskli všechny tyhle součástky na stole. Kolik váží a kolik tedy je výsledná cena za součástky z tajemnice botmobilů se dozvíte na stránkách modelhoby magazínu čísla 6 2015. Stejně tak, jako náklady na RC vybavení a elektroniku. To je asi všechno. Jak jsem říkal, následuje video, kde se podíváte na přípravu podkladů. Potom velice rychlý, velice rychlý se toho, jak jsme všechny tyhle součástky tiskli. A samozřejmě i potom video z kompletace našeho botmobilu a jízdy našeho botmobilu. Děkuji za pozornost, to je pro zatím vše. Takže nyní si připravíme podklady pro tisk s tím, že asi nebudu tady po několikáty vysvětlovat, jak se nastavuje v Slicer nebo Slic 3R. My zase tiskli z PLA na kvalitu normál. Je pravdou to, že u projektu je doporučeno ABS, ale ABS nemáme. Takže z tohohle důvodu PLA. Zde je vidět návod, který si stáhnete. Je to opravdu několika stránkový podrobný popis od Erika Webra neboli Idefix RC. Zde máte doporučené příslušenství, komponenty a nás samozřejmě zajímá v tuhle chvíli nastavení tisku. Dalo by se to rozdělit do několika kategorií s tím, že u jedné kategorie se nastavuje 100% výplň, infill a žádné přidané shells neboli ty tisky okolo a rychlost je 80 mm za vteřinu nebo 40 mm za vteřinu. My jsme u všech případů čistě 40 mm za vteřinu, pak jsou tady díly, které mají 10% infil, ale naopak zase 3 shells nebo ty okruhy. Takže my si tyhle ty věci potom nastavíme v té tiskárně s tím, že tam hodíme například teď dáme interiér bugy, a jak vidíte, už teď to vypadá dobře, vytištěné ještě lépe. A tady v Print Settings nastavíme tedy Infill 10%. My jsme nastavili Rectilinear, vy samozřejmě můžete nastavit jakýkoliv jiný, ale pravdou je, že ty díly jsou relativně tenoučké, takže tady by ten Honeycomb nebo včelí plástev byla k ničemu, takže proto my jsme nastavili Rectilinear. A ještě je nutné tedy nastavit ty shells, které se nastavují v položce Layers and Perimeters. Tři jsou v základu nahoře a dole. My jsme ještě tady nastavili teda třetí, kterou dáme všude. Takže to je k nastavení export do G-code a hotovo. Ještě si ukážeme jednu věc a tou je to, co jsem zmiňoval v textu článku kdy máme připravenou od iDefix RC i předlohu pneumatiky. Já se přiznám, že my nemáme gumovitý materiál, z kterého bychom to mohli tisknout, takže jenom tohle je pro informaci, že i toto v podkladech najdete. Ty podklady jsme rozdělovali do několika, do několika struktur, vtiskli jsme celkem o, několik várek a o, následně potom můžete podle návodu skompletovat všechny ty díly dohromady a výsledkem je tedy náš botmobil od Idefix Ještě si ukážeme podklady, ty jsou tedy na tom Thinkiverse, je to od Idefix Má to celkem šest udělaných výtvorů, je to možná i díky té ceně výsledné. A na druhou stranu si to stalo 7800 lidí, takže už jenom tohle o něčem svědčí. Na fotografiích můžeme vidět nějaký ružový, oranžový, měděný a podobně. Tvůrce se o to stará. Tady, Byly tady v roce 2013, to znamená před třemi lety, nějaké updaty, takže já si myslím, že předloha zajímavá a myslím si, že i my jsme použili hezčí barvy, než tady oni mají modrou a bílou a žlutou a červenou, my máme červenou a šedivou. Takže to je tolik k přípravě těch podkladů. Následuje tedy zrychlené video z tisku a potom z kompletace a také jízdní video.